Dámy a pánové, vítejte u dalšího videa, mé jméno je Marvix a dneska tu máme další blogshuffle společně. Kurva. Společně s panem Megaskucem a Fatlexem. Dobrý den, pánové. Čau, hello. Nebudeme to nějak zdržovat, jdeme na to, máme opět pouze 3 minuty na to najít blog, na který si máme postavit. A mám modrou s červenou, modrou s zelenou, kámo. Jebejti. Já mám modrou a zelenou, ned jako první blok, to je, ona. To... Já mám Jack O'Lantern. To není já dobrý. Já potřebuju železo, torčku a mám na to 3 minuty. A pumpkin, no. Já si myslím, že železo jako... a torčka zrovna není ten problém. Jako můj problém je ten, že potřebuji zelený barvy v momentální chvíle. To taky není úplně jako uspokojivá záležitost, abych byl upřímný, kámo. Jako na první item rozhodně ne, no. Já na to asi kašlu, asi jdu získávat věci prostě. Padlek si máš nějaký jednoduchý item aspoň? Furnace. V prdeli. Kámo, proč mi přijde, že ten svět není fair občas? Není, no. Nepřijde vám, že mám ještě takový ten morning voice? Máš. Dobře, sere. Jsou hrozně štvé. Já jsem se připojil na Discord a skuci úplně tím radním hlasem, úplně čau a já, no ty si teďka vstával a skuci, jak jsi to poznal? Mimochodem, já jsem vstával asi 8 minut zpátky, protože mi kluci volali, že už 36 minut čekají na mě. Kam, kolik je tady ovcí, what the fuck? No, každopádně, já zkusím tady přijdem o bot, Maestro Fatlexos... Očividně neměl problém se svým blokem, tak jako my. Ale bylo by to funny, kdyby ho nezvládl, to by byla taková fatlax věc prostě. Kámo, reálně zrovna furnace podle mě se nedá nezvládnout. Je to jako by, i kdybych ten kámen měl vycucat z té země. Mám teoretickou alternativu, v jakým případě by si mohl nezvládnout furnace? No. Si vendu. Ne, podle mě nezvládneš furnace v případě, že si šetříš vlastně ten čas a už máš jako připravený šinu na furnejsku, ale šetříš si to pěkně, těžíš si suroviny, že jo, a najednou začne odpočet 10 vteřin a ty řekneš, dobrý, jdu si rychle udělat aby a odpalit tě creeper. No, jo, nebo jakože mě napadá ne? Taky situace, že zvládneš furnace a to je, když nemáš ruce ani nohy. Já jsem viděl hrát Minecraft lidi bez rukou a bez nohou, kámo. Jo? Ale hlasem, ne? To taky. A oni aj pusou ovládají třeba joystick, víš. Ty vole. Tak co má jiného dělat? Já nevím, já mám třeba problém i mluvit třeba momentální chvíli, jako já jsem vstával před chvílí, takže... Kámo, tyhle ty lidi jsou nějaký moc talentovaný. Ty Bůh nerfnul z nějakýho důvodu. Jo, kámo! Může se takové zbyt říkat na internetu. Kámo, já mám lime jako druhý. Já jsem měl CN první a lime jako druhý, kámo. Skud si, ty jsi hrozně toxic. Mě nikdo nenávidí, kámo, podle mě. No, mě nenávidí tady duhovej. To je pořádku. A tak ty mě prostě lezeš do mojí jeskyně. A to jak jo, jsi měl vidět, že je tvoje? Do prdele. Co? Já mám diamond ore, ale to normální. No? To je blbý vzhledem k tomu, že jdem na 1.19.4, no? Já, všiml jsem si. Fatlex, co máš ty za item, prosím tě? Houbu. Já jsem zrovna v houbovým biomu. Jsi v houbovým biomu, to znamená, že houbový biom není daleko. Jakoby minus 200, minus 400 není už tak daleko. No dobře, tak jdu přesně na druhou stranu. Obrácená psychologie funguje vždycky. Ne, já se nerozhoduju podle obrácený nebo normální psychologie, já prostě se rozhodnu, jak se rozhodnu jakkoliv, tak to bude špatně, takže to je jedno. To je úplně jedno, co na mě zkoušíš, já prostě ne, si vyberu si. Fatlexi, poslouchej mě. Aha. Ty souřednice jsou za A, správné, za B, obrácené, za C, jedna je obrácená, nebo za D, úplně špatné. Vaše odpověď. Já bych poprosil přítele na telefon. Dobře, váš přítel na telefonu je mega skuci. Co se by to by nikomu neměl komu zavolat, Fatlax, ne? To jsme si už jasnili v minulém videu, jediný komu, že zavolat je Chiri. Ne. Já jsem dostal bídu od svého kamaráda, že jsem ho nezmínil a mám zmínit Bufera, neboli Jiřího, že je prý můj kamarád. Já si to úplně nemyslím, ale měl dostat shoutout. Vybrečel si to u mě v DMK. Okej. Já jsem, když mi přišel druhý bod.
No já jsem asi přišel o první, no. Ale by the way, zkusit, Dýně byla hnedka u spawnu. Nezajímá mě to, já mám už diamanty, já už jsem se rozjel a už jsem nezastavitelný. Jakoby podle mě dostat první item, cyan, a druhý item lime, je podpasovka jak bomba. Kamo, ne, kamo, jeho... Kamo, co chceš dělat s tím ve 3-minutový edici, chápeš? Jo, já si... Můžeš si givnout jídlo. Jo, jo. Škoda, že nemáš práva, veď? Má, pojď. Má. Tak. Proč já nemám práva? Co jsi mi dal všem? Máš? Aha. Aha. Lo! Hej, našel jsem svůj blog, na který mám stát, kluci. Tráva? Hey. Jo. Hej, chcete říct, co mám já za blog? Co? No. Hnědou houbu, kterou jsem měl předtím. Padlak si, já jsem ti ty souřadnice říkal správně mimochodem. Kurva, já jsem šel, já ne, že bych šel na druhou stranu přesně, já jsem šel fakt na náhodnýho směru prostě. Na to už a seru. Takže ty mu prostě dáš tutoriál, jak vyhrát prostě, a on to stejně prohraje. Kamo, víš, co jsem si všiml? Mm-hmm. Víš, ten nejefektivnější způsob zmatení nepřítele? Nalhat mu pravdu, kámo. Když někomu nalžíš pravdu, tak ten člověk je potom nejvíc full shock celou dobu. Já to bude milu, kámo. Vždycky, když si někoho zmás, tak mu nalžu pravdu, kámo. Že to řeknu tou formou, že lžu, jenom jako lehce, ale přitom řeknu pravdu a nikdo mi to nikdy nevěří tu pravdu. A potom, když zjistíš, že jsem říkal pravdu, tak já to můžu hodit na to, že bych jim přece nikdy nelhal. Kámo, to prostě neprůstřelná záležitost tohle. Jo, absolutně. No. Kámo, to mě se máš asi pravdu. Kámo, mě líbí. Už ho nemusíš nosit, by the way. Mně se líbí. Já nevím, něco na tom skinu je, co se mi fakt líbí. Ta francouzská vlajka. Je to možný. Já prostě, jestli dostanu ještě jednou tu houbu a prostě vypadnu na to, že jsem Márovi nevěřil, já budu velice smutnej. Kamo, ty chceš být kamarád a přitom mi nevěříš. To je absolutně nevídané. No. Neslíchané. A beru to jako urážku na mé cti. Ne. Mimochodem to... nevím proč, ale možná je to tím, že jsem první dva itemy vůbec nehledal, jo? Ale přijde mi, že to není na 3 minuty nastavený. Ale asi jako je, ale... Tím, jak jsem ani jednou nehledal, já jsem rád nehledal ani jeden vlog, chápeš? Tak jako... To bylo hodně z kopce. No ne, tak jako měl jsem grass vlog a měl jsem 2x zelený barvy, takže jako já jsem to vzdal hned, že jo? Já jsem úplně doufal, že bych našel prostě ten nějaký root forest nebo něco a tady je jenom... ne root forest. Smutek. Já jsem chtěl říct, jaký mám biom a pak se mi došlo, že možná jeden z vás by ho mohl potřebovat, tak jsem ho nechtěl zmiňovat. Jo, já určitě půjdu hledat, kde jsi. To je velice podlý od tebe, Fadlak, si bych chtěl říct. Opravdu jo. Velice podlý. Takže ale. Já mám 2 a Fadlak má 2 a zkusí... Mm-hmm. 1. Tak 2 taky. Tak já jsem prohrál. Já jsem v prdeli. Já to mám dobré, pokud mě teďka neodpálí prostě 14 creeperů najednou, tak je to easy. Já jsem prohrál. Já co pak máš? Kámo, já jsem, poslouchej mě, dostal jsem cyan, lime, potom grass block, a potom, brown wool! Však džungle byla hned na spawnu. A hnědý ovce existují. Nehledám hnědou ovce. No, a džungle je fakt na spawnu, že jsi si od spawnu, tak se prostě zabijí a dojí tam. To bylo já jsem zapomněl, že byla na spawnu džungle. Dobré, já jsem měl červenou vlnu, takže pohoda. Já mám prostě... Ach jo. Já bych si možná mohl získat nějaké věci, co? Mě prostě od té doby, co mě zabili skuci, tak tady běhám prostě s dřevěným mečem. Tak ono jako reálně nic nepotřebuješ. No jako... Nějaký no, kamenný nástroj. Jestli nenajdu teď ovce, tak budu dost smutný. To vám říkám jako rovnou. What do you mean we need to go deeper? Skuci, vysvětli mi to. Já potřebuji nether bricky. Tak to je jednoduché, ale... No jako... Jenom netherrack. Teď to dělám, ale jakože kdybych neměl ten portál, tak by to byl problém. Jakože ten nether v té 3-minutové edici je celkem... Masakrojní. No jakoby jo, no. Jediný, co mi chybí, innate. Padlak se givneš mi jídlo, prosím? Já jsem malým givnul sobě, prostě, znova. Ale... Ne, nežránek. Děkuji. Jakže jsem tlustý. Já jsem taky tlustý, já to říkat můžu. Já, tak to jo. Skuci není tlustý, imagine.
Imagine, že není tlustej. LOL! Já se teď cítím tak strašně špatně. Damn. On se zvládne zvednout z postele bez jeřábu. Imagine that. Jo. No. Ano, já se na tuhle miniru můžu vyjebat! Is this a real life? Is this just fantasy? Kamo. Pan vyjeblo oficiálně prostě. Kamo, ne. Poslouchejte, v jakým pořadí myšlejte mi. Cyan wool, lime stained glass, glass block, brown wool a cyan wool. Já mám teď lime concrete, takže já to vidím, takže asi teď taky. Kamo, mě se v tomhle videu posralo úplně všechno, co mohlo. Úplně kompletně všechno, co mohlo. Já jsem měl dýni jenom, jakože, a ty jsou tady všude. Jakože fakt zkusí, já jsem si, že kdyby si šel pro ten Jack-o'-lantern, tak to dáš, protože ty dýně ty jsou fakt prostě každý tři bloky. Já jsem neviděl nikde. Já jsem třeba ještě neviděl jedinou dýni. Já jsem fakt našel už asi čtyři takový ty jako místa, kde se ty lidi spawnujou. Já jsem našel lava lake. Tady jsem zase nenašel já zatím, no. No ale lava lake mi je k ničemu, když potřebuji zelené barvivo. Já taky. Máte pravdu. Já vypadnu, když ho nenajdu. Já ne, no. To máš blbé. Ale já jo. To je unlucky, no. Nebyla to náhodou nějaká pohádka? Já jo a Kájo? Něco ví, jo? Já a Pája, myslím. Jo, já a Pája, tak to nebyl Kája. Oni skákali do kalhot vždycky. Škoda, já už jsem chtěl zandat Kájo, to lidi zabijí, joke. Ty vole. Mára prostě svého kolautu, že dělá reference jenom na ty stejné věci, tak se rozhodl, že udělá reference na něco, co je tak 10 let starý. Takovýhle věci nevypouště z úst, prosím. Možná víc než 10 let, ty vole, to je hodně starý. Já bych to nebral jako starý, to je prostě, jak to ne, říct? Je to klasika OG. Samozřejmě, jo? Ano. Je to skvělý video. Kamu, proč mě děláš poradu, protože já jsem přitom tak mladý kluk. Jo? Kamu, teď jsem udělal slepý místo pikexu. Ach jo! No, pro mě je prostě tripy, že já jsem tady z nás tří nejmladší, jak se to stalo. Řekl bych, že tvoji rodiče měli koitus o poznání později než naši rodiče. Oh. Mm. Já jsem dohrál. Jakoby. To mě je líto. Oh boy. Kamu, mohl jsem takto vypadnout? Jaký to je doable? Já mám red stained glass, to si myslím. Já mám purple stained glass, takže já mám to stejný akorát jenom s... o trochu barvu víc. Navíc. Yes. Já mám písek, když jste se na to někdo ptali. Já kryso. To je unlucky, že jsi dostal prostě teď zrovna písek. Ne, ale koukej, já jsem dostal, kámo, fakt zelená, grass block, hnědá, zelená, sand block. Kámo, můžeš mi vysvětlit, jak toho jsou... Děkuju za kytičku. Není zač. Děkuju za kytičku a zmizel, kámo, klasická interakce se ženou. Potřebuju červenou kytku. Teď Máro, ty jsi měl začát, tak se ti to setupnul úplně. Ne, to platí jenom na modrou kytku, s červenýma trnama. Tak já si vezmu aj modrou. To mám já. Já tady dělám cinematic záběry Fatlaxa. Tak jo. Tak to je ale top tier content českého YouTube ovšem. Je to nějaký hnusák, já jsem byl v FPC, kámo, kde mě zabil. Já pálím Fatlaxovi dřevěné nástroje, abych si udělal blok proti Fatlaxovi. Já tam je to křík zkusí. Já vím. Fatlax tady bojuje o život. Náhodou na to, že to dělám myši, to podle mě není ještě špatný ten záběr. Fatlax si usmíjí si do kamery. Ne, kamera. Neviditelná, musíš si tipnout. Tak jo. Blbě. Mám nápad. Bude končit mojí bolestí? Nevím ještě. Pre? Ale no tak. Já jsem dohrál. Já mám zelenou. Já jsem dohrál. Ale tady by někde mohlo být poušť teoreticky. Je tady někde. Co máš ty skuci? Light grey stained glass. Ale dobré, já tady mám squida. Já jsem se mutnul a tady na vás mluvím.
No tak to nebudeme odpovídat asi, ne? Kámo, já jsem se byl jako, že se se mnou nekamarádíte. Odmířám se bavit s někým, kde mi ty když na mě mluví. Já mám light grey stained glass. To je easy, ne? Jo. Padlak, si ty máš co za item? No, zelenou nějakou píčovinu. To jsme dneska dohráli hodně rychle. já ani se nejsem jistý, co to je, jenom vím, že to je zelený, dál jsem nedočetl to, protože jsem to vzdal. Chápu, já se jdu podívat tímto směrem, kterým běžíš, si nenajdeš náhodou poušť, jo? Ne. Tak schválně, locate. Stíhám? Nejbližší desert máš... 2800 bloků směrem na jich. Okay. A potom 2800 bloků směrem na západ. Fatlak si snažil ses. Prostě doprava a zpátky, jakoby. Přesně opačný směr, než si běžel teď. Jo, tak... Takže east, north, jsem chtěl říct. Jo, tak přesně na north east já nepůjdu, já budu prostě dělat, že se mě to netýká. Nebudu lhát, trochu se daleko sirény venku. Ona je dneska středa. Já jsem slyšel až sem. Sirénu? Jo, z tvého mikrofonu. Fakt? Jo. Mě to nesnímá mikrofon. No teď už ho neslyším, ale jakože jak to začalo. No ode mě by neměl, ode mě možná slyšet kostel, ale siréna ne. Kam to není možné, aby to snímalo sirénu? To není, já mám směrový mikrofon, to není možný. Okej. Kamu zkusit, ty jsi to chtěl dostat na poslední chvíli, upřímně. Já jsem čekal na poslední chvíli. Jaj! Dámy a pánové, doufám, že se vám dnešní epizoda z Blog Shuffle líbila. Pokud jenom budu moc rád, zjistit na tabletce na růžbu odběr na minky lapku, když nemáte, pokud máte, tak se skvělýma dvoučce. Kanály chluku máte v titlu. Dneska to bylo trošku rychlejší. Dneska Uci znova vyhrál, což je trošku smutný. Každopádně, mějte se krásně a zatím. Ahoj. Ahoj.